Přátelé, já vás zdravím. Mám tady dva zakázkové listy. To znamená, že jsem byl za panem Spálenkou. Něco jsem mu tam odnesl do servisu. A protože to je na Křižíkově, ten servis, tak pak už je to jenom kousek tady do Urksový. A tady je pivnice Meš. A tady je můj oblíbený keprník. Holba keprník. No tak to je vždycky takový, že když člověk už jede do toho Karlína, tak se na to pivečko musí zastavit. Odnesl jsem tam jeden DVD přehrávač a jednu věž. A ode mě je to všechno. Keprník je skvělej a já si ho jdu vychutnat. Mějte se lidi krásně. Nebo chcete ještě se podívat před provozovnu? Tak se pojďme podívat ještě před provozovnu. Ale jaký já mám štěstí na ty tramvaje. Já vylezu a tramvaj jede. Jako kdybych to měl všechno domluvený s těma dopravníma podnikama. Tímhle s tím to asi ukončím. Přátelé, mějte se moc hezky. Čau!